V dnešním díle nás čeká poslední noc ve Švédsku a potom už vyrážíme směr Norsko. Máme dneska před sebou 53 km. Bereme to přes vesničky, aby jsme nejezdili furt po dálnici a máme to čistých hodinu času. Dorazili jsme na místo, jsme kousek od města Gorviken. Tady parkujeme. Máme to s výhledem na moře. Co se týče počasí, tak dneska je zataženo. No, aby se teda hodilo, kdyby trošku svítilo sluníčko, aby se nám víc dobíjel solár. Takhle to vypadá v okolí, kde parkujeme. Na večer se nám vyčasilo počasí. Je úplně jasno. Takže bereme kameru a jdeme to tady trošku po okolí prozkoumat. Zkusíme tam nahoru nějak vylízt. Ale aby tam mohla s náma i kejsula, protože tam je v některých místech dost strmý, tak tady máme pro ní nosítko, to uvidíte na záběrech. Tak si ji moc nesmějte a zaslouží si tady kejsula like.
už další den ráno, my máme za sebou poslední noc ve Švédsku. Teď nás čeká cesta už do Norska, konkrétně k hranicím to máme přibližně necelých 100 kilometrů a do místa, kde budeme spát, tak to máme asi nějakých přibližně 130 kilometrů. Ještě jdeme ve Švédsku utratit poslední jejich koruny, aby jsme je nevozili zbytečně sebou a jdeme vrátit ještě vratné flašky, na který to mají zálohu, konkrétně ve Švédsku to mají asi necelých 5 korun a v Německu a v Dánsku, kde jsme taky projížděli, tak tam měli taky zálohované flašky. Ještě stavíme na místě, kde jdeme pustit drona, tak se podívejte na záběry. Když jsme dorazili do Norska, akorát jsme zaparkovali káru, připravujeme si oběd. Co se týče přejezdu do Norska, tak jsme čekali, že budeme mít na hranicích nějakou kontrolu, co se týče kejsuly, protože při cestování se psem musíte do Norska splňovat nějaké podmínky a jedna z nich je, že potřebujete mít v pase zapsáno, že pes je odčervený, tak jsme čekali, že nás tam budou kontrolovat, protože to tam má nějakou dobu od do, než se budete vstupovat. Teď se konkrétně nacházíme kousek od města Tistedal, máme to tady kousek k vodě, akorát tady je sice jasno, ale fouká tady vítr, takže uvidíme, jestli to bude dneska na koupání. Vedle auta tady máme sezení a máme tady i grill, kde si můžeme ugrilovat jídlo. Dneska jsme se probudili s tímhle krásným výhledem. Káťa ještě domývá nádobí a za chvíli razíme zase o kus dál. Casey už je připravená na jízdu. Vypad. Tak, pojedeme, jo? Půjdeme. Let me show you something. Jsme zastavili vyprázdnit záchod a doplnit vodu, kterou budeme potřebovat. S Romanem jsme si řekli, aby to bylo spravedlivý, takže si stříhneme od toho, kdo bude dneska vylej záchod. Tak počkej, 1, 2, 3. A teď. 1, 2, 3. Teď. Na, teď. 1, 2, 3. Teď. Takže Káťa sázku prohrála a půjde vylít záchod. Pořádně s ním zašplouchej. No, z těchto záběrů to asi stačilo, tak se pojďme radši přesunout zpátky na cestu.
Za tu krátkou dobu, co jsme tady, jsme projeli desítkami tunelů. Protože Norsko je považováno za království tunelů a mostů, najdeme tu až 1000 tunelů s jejich celkovou délkou 852 km, z nichž 73 jsou delší než 3 km a 28 jich vede pod mořskou hladinou. Teďka v průběhu asi 10 km projíždíme už 4. tunelem. Tenhle má délku 2,5 km. Zaparkovali jsme na dalším místě, je to pár kilometrů od města Jondalen v lese. Máme to tady s takovýmhle krásným výhledem. Roman už připravuje drona na lítání, protože tu je dost pěkných záběrů, tak se na ně běžte podívat. Takhle vypadá příprava před lítáním. Máme tady akorát večer, já jsem tady ještě s Casey na procházce, tady trošku prozkoumat okolí. Co se týče našeho plánu trasy, tak zhruba asi tak za 2 dny by se měli dorazit na místo, které jsme si naplánovali. Našli jsme si tady nějaký zajímavý místa, co se týče ledovců a vodopádu. Tak uvidíme, za jak dlouho to stihneme všechno navštívit, takže ještě tak zhruba 2 dny na cestě, než tam dojedeme do prvního místa. Co se týče místa, kde chceme dneska přespat, tak fakt superový místo. Jsme tu my a akorát tady s náma ještě jeden karavan. Takže kdyby někoho zajímaly souřadnice nebo místo, kde se přesně nacházíme, tak nám napište, my vám dáme vědět. Tak to tu vypadá večer. Klid. Tady parkujeme my. Dobré ráno, máme tady další den. Dneska nám počasí moc nepřeje, v noci dost pršelo, takže budeme muset asi přehodnit ty plány, kam dneska vyrazíme, to ještě uvidíme. Jdeme teďka složit postel, dát si snídani a vymyslet, kam teda popojedeme. Jsme šli sušit ručníky, v noci nás zmokly, leže jsou turh. Máme před sebou pár serpentín.
pár serpentín, ale k tomu ještě bylo 12% klesání, který ne úplně dělalo dobře našim brzdovým destičkám. Museli jsme na chvilku zastavit, že z těch serpentín se nám začalo kouřit z destiček. Ale asi tady vypustíme drona, aby jsou tady krásný výhledy. Nejprve nás čekalo klesání a teď nás čeká 12% stoupání furt do kopce. Roman tady řeže ty zatáčky 2-3 plný maximálně. Všude tady po cestě potkáváme plno oveček. Mami. Jsme dorazili na další místo, máme tu také s výhledem na jezero. Budeme se tady ještě zalítat s dronem. Původně jsme měli v plánu zastavit na jiném místě, ale nelíbilo se nám to tam, tak jsme popeli o kus dál. Udělali jsme dobře. Také to vypadá, když se Roman rozhodne jít krmit volně pobíhající ovečky tam do toho kopce. Už nám zapadá slunce pomalu a zítra máme naplánováno kousek o kus dál popojet na místo Kirak. Máme takhle krásně tady nasvícený ty hory a tu vodu. Káťa tady stříhá další díl z cesty. Popíjí tady pivčo. Já tady vyrábím džus. Popím pivčo za 70 korun.
Jak ti chutí? Kvalitka. Skočil bych se okoupat, ale není to teplé. Tak jsme se rozhodli, že si tady pořídíme v Norsku domeček, takže tady ho máme, no. Stačí akorát trošku natřít, obrousit, posekat tráva na střeše, komín to má. Vodu budeme čerpat z nedaleké řeky. Máme i tady terásku malou a máme to dvoupatrový. Takhle to vypadá, když máte silnici, tak pro jedno auto a vyprostřed vám přibíhají ovce. Se zastaví. Dáme někomu chillují u auta. Dáme se holkám moc ze silnice, asi nechce. Máme návštěvu v autě. Ale co to je? Čau holky. Pojď. Jo. Ne. Aha. Zátaras. Máme tady místo policejních záteras, ovčí záterasy. Dají se tady potkat i autobusy, no, na těchto pěkných cestách. Cesta projede auto a i autobusy tu jezdí. Roman to zvládá na jedničku. Prvně zapínáme v dodávce topení, protože se nám venku ochladilo. Celý den nám prší. Počasí nic moc. Zítra jsme měli v plánu výšlap na Kierak, ale podle počasí to budeme asi muset odložit na pondělí. Uvidíme, až ráno vstaneme. No a teď ještě ohříváme vodu, protože se jdeme koupat. A potom budeme stříhat video. Pochmurný počasí, že ani pes nevyleze z pelechu. Bohužel ani další den se nám počasí nevyčasilo, tak posouváme náš výšlap zase o den později. Tak si tady nezapomeň kliknout na tlačítko odběru, dát si zvoneček, ať ti naše příští video neuteče.